Takže čau análníci, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Minecraft, kde hrajeme Infinity Evolved, respektive Infinity Heart. Jak se máte, análníci moji? Já se mám docela dobře, jestli jste si všimli, tak už mám jeden kousek brnění, což je chest plate. A co mi v dnešním díle budeme dělat? V dnešním díle by jsem chtěl překvapit mého spolubydlícího Spajka a už bych chtěl vyrobit nějaký základní nějakou energii, aby jsme mohli pokročit trošku v našem životním stylu a nežili jsme v době kameno-železné. Takže si dneska vyrobíme, já se přepnu, takhle ne, takhle se přepnu, mášnu Ečko a vyrobíme si jeden generátor, survivalist generátor. Tak aby jsme mohli udělat survivalist generátor, budeme potřebovat obarvené kouly. Uhlí. Koule. Koule? To je blbý. Kouly. A to, aby jsme obarvili blok uhlího, potřebujeme černou barvu, nebo asi jakoukoliv barvu. To nejspíš vypadá. Zatím mi tam bliká černá. Furt černá. Furt černá. Se možná teda klik na černý. A tenhle ten štětec, ten je zaplať pámbůh jednoduchý udělat, tak si uděláme štětec. Jo, tady jsme trošku upravili terén, teda já, tohle to je ale hnusný, to asi dám pryč. Ale tady byl takový záhon přes cestu, ten jsme dali pryč. Támhle je. Tady jsem udělal takový výlez, ale nesmím spadnout do písku. De facto ten výlez jsme udělali i támhle, nebo já jsem udělal, jako není to, že by ten Spike nic nedělal, jo, Spike taky vyrábí. To vám ukážu záhy, nebo nevím, jestli vám to můžu ukázat, ale Spike třeba vyrobil tuhle tu slevárnu, obestavil tady tu pícku, kterou jsme společně tvořili. Takže už jsme tady i rozpejkali nějaký věci, máme to plný lávy, to jsme si udělali kbelík. To jste tuším viděli ve streamu. A k belíkem jsme si to nastavili, teda nastavili, nanosili, pak jsme si udělali tyhle portable tanky a nalávovali jsme to a přinesli jsme to a bla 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 bla. Jdeme dál. Já si tady opravím rovnou, co si opravím. Opravím si lopatu. Vidíte, že už mám železnou lopatku. Sekeru mám stoneovou, tak si opravím sekerku kamenem. Mám takový to. Kompromis. Železný krumpáč, železnou lopatu a kamenej sword a kamenou. Ještě metok si opravíme. Ten je taky stoneovej. To bych teoreticky mohl vyhodit tu lopatu, ale když už jsem si ji udělal, tak ji vyhazovat nebudu. Tak. A ještě nedá se ten... To bych mohl vyzkoušet. To bych mohl vyzkoušet, jestli se nedá ten koul obarvit čizlem. Ale, ještě vám tady ukážu, tady je Spajkovo množírna na vesničany. Nevím, kde ji vzal, nevím, jak funguje, ale měli jsme tady hodně, docela hodně vesničanů. Ale my jsme je pustili ven, aby se mohla udělat tahle ta množírna a oni ty hajzlíci utekli a utopili se tamhle v živém písku, proto já jsem tam přidělal ty dveře, ty garážové vrata, jako jsou tamhle. Ale já jsem si tady postavil, je to hnusný na vzhled, ale je to funkční, množírnu vaniláckou a měli jsme dva vesničany, ty se nám podařilo zachránit, protože ty chrápali, tak jsme je vzali a tamhle jsme je došoupali a z dvou už tady máme tři, čtyři a tři malinký. To je sedm vesničánků, jupí, takže vidíš, že spolu soulo, že je hezký, že dělají miminka. Tak, dělej malinký vesničánky, malinký miminka. My jdeme udělat už konečně ten nějaký ten generátor, ale jestli já si dobře pamatuju, tak my asi nebudeme mít kobl. Takže já půjdu asi nakopat kobl, aby jsme měli kobl na ten generátor. Nejdřív ještě teda zkusím udělat z uhlího bloky. Uhlího mám taky málo, ale to vyřešíme takhle. Takhle, až pak půjdu kopat, tak tam zase přidám. Uděláme tady pár bloků, sedm bych mohlo stačit. A tady se podívám do týhle česky, byl jsem kopat a zmizly diamanty. Nevím proč, co se stalo, proč zmizly diamanty, nebo počkej, ne, tady jsou diamanty, tady jsou, ne, nezmizly, jsou tady. Jenom jsem chtěl
sem dáváme jakoby prášky, redstone. Máme tady nějaký, tohle asi když tak vemu. Ne, nechám to tady. Už emeraldy, jestli to vykadili vesničani, nevím. Máme tady nějaký blaze powder, ale není to z pekla. Je to blaze powder z kytiček, co rostou na poušti. No a tady takovýhle krávoviny, tady jsou ty rozpečený ty oréčka v tý Towncraft, ale v tý Tinker speci. Že tady mám nějaký oréčka, tady mám nějaký ty stavební materiály a kobl máme a my budeme muset udělat kompresorovaný, protože budeme potřebovat pec, dvě pece a na jednu pec normální potřebujeme 8 kompresovaných cobblestoneů. Takže tím pádem, když udělám takhle jednu pec, druhou pec, tak máme dvě pece. Ale my máme tady ty slabový. Jsou poloviční, vlastně klasicky se dělají ze slabů. Ale jelikož je tady ten hard crafting, tak se dělají z normálního stoneu. Takže vlastně, když já dám takhle stone, tak udělám tu poloviční pec, ale tu já nechci, že jo, protože ještě mám tady v česce někde, tuším, že tady ještě tři ty pícky. Tak, ale máme ty pece. Teďka zkusím obarvit čizlem. A Milánek nám plave v lávě. Tím čizlem zkusíme obarvit. A nejde to. To je škoda. Takže si musím udělat tu štětku. Takže pavučiny. Ty budou někde. Tady dvě pavučiny. Nebo jedna pavučina. Jedna pavučina a dvě tyčky. A dřívka máme tady. Tady, tady. Tady. Máme štětec. A teď by to chtělo ještě teda nějaký ty koloret. Kraj yellow, třeba yellow, žlutou. Takže je asi jedno jaká barva. Takže já tady nějaký kitky mám. Mám tady třeba rose, nemám tady rose, mám tady něco žlutého, co se dá rozcraftit, klasicky. Asi nedá, to je všechno botánie. A nebo nevidím, nedá. Tak čeho máme hodně? Ničeho nemáme hodně. Ale to stačí, kdybych asi vzpomněl, jak se to jmenuje zase. No, to zase bude failík. Botania, jak se jmenuje ta miska na drcení. Nebo najdeme barvy. Najdeme barvy, jestli tady najdu barvy. Barvičky, kde jste? Tady, to je ono. Tohle mystikál. A že by to šlo hodit jenom takhle. Do toho. A tam se to nějak drtilo, ne? Nebo nedrtilo? Takže když bych tohle zadělal do krafťáku, tak se nic neděje. Máme tady ty oranžový. Nemáme. Ale víte co, já půjdu sehnat nějaký barvivo. A máme tady černý, mám tady Inksak, ten by nám mohl stačit, ten je Inksak. Inksak. Tak, Inksack. A jak to bylo? Takhle. Inksack. A štětku. Máme 7 color black frequency. Tak, to máme další část pícky. Teda pícky generátoru. Další část bylo ozubené kolečko, že? Generár to není, je to generátor. Ozubené koleso, ironové. Takže půjdeme rozpít iron. Vezmeme si tady ironis, mám dva. Vezmeme si radši ho trošku víc. A kolečko máme v kovárně. Tak jsme si mohli tu kovárnu udělat blíž, no ale... Takhle to bude stačit. Takhle, tady vezmeme koleso. Koleso hodíme třeba sem. Rozpečeme železo třeba tady. A
vylijeme jedno kolečko. A co ještě budeme potřebovat? Co budeme potřebovat? Generátor, pištón. Tam taky je potřeba železo a já jsem udělal těch hodně. Tak já můžu udělat dva ty generátory. Já udělám dva, stejně ale nebudeme mít k němu trubky. A ty se podíváme potom. Redstone máme, furnisky máme, tohle to máme, takže piston a to kolečko vylijem. Tak máme rozpáleno v peci, ještě nemáme, tak peč v peci. Peč, peci, pec, peči. Šup, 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 šup. Jinak každopádně chtěl bych poděkovat všem, ale úplně všem, co se zúčastnili prvního streamu z tohohle, z téhle nové mapy. Chtěl bych poděkovat všem novým, nově příchozícím odběratelům. Moc si toho vážím, že mě odebíráte. Doufám, že na mě budete i koukat. A pomalu se mi blíží 300 odběratelů. Tak až tam bude 300, tak já udělám nějakou soutěž malinkou. Přemýšlel jsem, o co bych asi udělal soutěž, co by vám udělalo radost, ale vůbec nic mě nenapadlo. Tak mi můžete když tak napsat do komentářů, co byste si přáli, ale nemůžete to zase brát, takže půjdu koupit nějakou drahou věc a tak. Já jsem třeba myslel něco osobního, že bych vám dal, že bych vám třeba dal moji starou kytaru, ke který se váže taková historka. Ty kytary říkáme vodovodní kytara. Takže mi dejte vědět, jinak co byste chtěli, to je blbý se takhle zeptat, co si tam napíšete, že budete chtít slona, já budu muset sehnat slona. Takový něco adekvátního, takového malého, jinak když nic nevymyslíme, tak bych vám dal teda moji kytaru, kterou jsem si koupil jako novou, úplně fungl novou, ale dneska už nová není, už taková stará, zaprášená, rozbitá, oprejskaná, ale hraje, stále hraje, je to elektrická kytara značky Squire. A to je jedno, to bychom se nějak domluvili. Tak, máme kolečko a nemáme pištony. Na pištony potřebujeme. Tohle mám, takže redstone, železo a dřevo nějaký. Doufám, že máme tady nějaký normální dřevo. Máme. Tak uděláme pistony. Sakra, pistone, kde jsi? Pistone. Uděláme 1, 2, 3, 4, 5. Oni se nestratí, ty pistony. Tak a teď, když máš shift click, máme první survivalist generátor. Jupí! Tady ho vystavím, až se... A čím se vůbec krmí? Uhlím, že jo? Koloret tam nedám, dám tam tohle. Jo, už jede. Kolik to má? 100 000 RF-ek. Takže já vyrobím ještě jedno, takže potřebuju, tuším, ještě nějaký želízko. 4 by mohly stačit. Kompresovaný kabel. 7. To je málo. Budu muset jí kopat. Tady normálně potřebujete takovýho koblu, ale zaplať pán Bůh, protože aspoň ten kobl má nějaké využití. A na zpracování. Já mám jenom 12 a potřebuji 16. Tady ne. 16. Tak já si jdu nakopat ještě nějaký kobl. Tady to zatím nechám nabíjet. Mezitím ještě dám rozpejkat to kolečko. Bude to asi díl jenom o těchto těch generátorech. Možná na trubky se vrhneme v dalším díle nebo se Spikem bychom se na to mohli juknout. Jak to vymyslet s trubkama a potom by to chtělo už nějaký jiný stroje, protože energii budeme mít. Ale my budeme potřebovat třeba crusher. Jak se vyrábí crusher? Crusher crew. Share. Jo, to je ještě multiblock. Jo, takže pistony, block of steel. Steel, refined, block of steel. Aha, tak to jsme vřiti pěkně. To je všechno ocel, ocet a refined iron. No, tak asi crusher nebude jen tak hnedka. Mohli bychom ještě používat ten engineer Já nevím, jak se jmenuje ten mod, ten imerzive, že jo, imerzive.
máme co špatně. Jo, immersive engineering, tak z toho bychom si mohli udělat nějakou základní výrobu nějakých surovin, ale já s tím vůbec neumím. Na to se potřeba steel, takže se musí udělat pece, coke brick, jak se dělá brick klasicky, to za zbytek, no, to, s tím bychom se mohli podívat na to se spikem. Já zatím udělám jenom takový ten základní přísun energie, což budou tyhle ty dva generátory. Jestli nám to bude pohánět nějaký stroj, to vůbec nikdo neví. Takže možná to dělám zbytečně, možná ne, uvidíme, jestli se na to bude dát něco napojit. Tak, kolečko máme. Šablonu vrazím sem. A my půjdeme kopnout nějaký ten šutr. Tady jste si mohli všimnout, že už mám trošku potuněný krumpáč. Už to mám diamond, redstone a moss, aby se mi opravoval, abych nemusel tak často ho chodit opravovat. A vlezeme někam do jámy. Nakopu tam pár koblů. Až budu mít kobl, tak se ozvu. Tak, cobblestone máme, teď proběhneme džunglí, jelikož se stmívá. A my se tmy bojíme, tak si drháme. Ještě brnění nemám tak dokonalý. Mám teda jenom ten chestplate železný. Ten ještě ulehčili takhle, pánové. Vám ukážu. Chestplate. Obyčejný železný chestplate se dělá takto. Musíte mít nejdřív leather tunic a musíte mít potom iron pláty. Jupí. A jeden iron plát se dělá ze dvou ingotů. Jupí. Takže vy, když natěžíte stack železa, tak z toho máte půl staku iron plátu. Takže můžete těžit do Alleluias. Teda do Alleluia. Tak ten tady krásně vrčí, tak to asi Spike všimne. Tak my vykomprimujeme ten kobl. To přidáme 26, uděláme jednu pecku, druhou pecku, shift click, tak bude nám něco chybět, generátor, shift click, nebude, máme další generátor, ten sem přidám taky, hodím sem juhlí, mám ještě juhlí nějaký. Juhlí, kde jsi? Uhlí. Tohle pojď sem, ty pojď sem. Trošku musíme si udělat ten pořádek, že jo? Tady můžem, kdy tam dám ty hotové věci. Piston dáme sem. Redstone dáme sem. Vodu dáme sem. Štětku necháme tady. A šípy, šípy byly někde tady, byly šípy. Asi jo. Tak torčky a tohle sem. Mohli jsme teda ještě kouknout nějaký trubky, nějaký energy conduit. Energy conduit. Máme tady Ender IO. Ty ale jsou strašně, no, tady vidíte, strašně náchylný, úchylný na výrobu, na gety, sklo, ale zase tak špatný to není. Jo, tak hardened flux duct, tak to už je horší. Potřebujete refined iron plate. To se dělá z nějakého stýlu, teda. Role machine. Teda metal former. Takže Hughes, nemáme problém. Co je tohleto? Černý nejdeří krystal. Tak máme tady ještě nějaký. Máme tady nějaký jiný trubky. Transfer note. Energy pipe. To by mohlo jít, ale by to šlo spojit s tím. Jo, ty vole, tak jako. Jaký trubky budeme používat? Thermal Dynamics, zkusíme to tam zadat. Thermal Dynamics.
Úplně Ledstone Fluxda. Je mi tam prostě musí nacpat ty chipsety. Úplně obyčejné je Lux, tak ty jo. Luxdat. Vakuum, že to není na energii, že jo. Oh je, to jsou craftingy. To jsou craftingy. Hardened glass. Fluid duct, to je zase na kapalinu. No, tak tím jsme skončili dva máňa, tak já myslím, že na tu pěs asi budeme se podívat se Spikem. Energy, neříkejte, že tady není nějaká normální trubka, která by se dala použít. Co je tohle to? Force to emitter. Jedině tady na to potřebujeme tohleto, no. To prostě neuděláme. Co tohle? Ještě lepší, to už je napuštěný. Tak se kouknu, jestli se dá udělat teda aspoň fluid transposer a jak. Fluid transposer. To je furt stejný, akorát potřebujeme kolečka, kopru, jo, tohleto, machine frame. Takže první asi bude teda ještě assembly table. Jak se dá udělat assembly? Tam zase budou enderperly, ne? Assembly table. Ne, obsidiány. Diamantový kolečko. Jak se dělá diamantový kolečko? Takhle se dělá diamantový kolečko. Assemble table. Ale to by neměl být problém. Obsidián. Já udělám assembly table. Ano, to bude to, co ještě dneska udělám. Diamanty. Kolik budu potřebovat? 4. 5 diamantů. 5 diamantů. Máme 9. Uděláme assembly table a tím skončíme. Takže my uděláme jednu věc. To je toto. Pak si vemem. Teď půjdeme pro lávu. Ale já ten obsidián nevykopu. Oh shit. Tím železem ho nevykopu určitě. Jo, vykopu. Tak já to vyzkouším teda, tady dáme lávu. Jedna láva, voda, zalijeme a zkusíme to vykopat. Jestli to půjde, ale mělo by to jít, protože tam mining obsidian píše, takže by to mělo jít. Jo. Tak to jsem rád, tak tady těch díreček uděláme víc. Bylo to obsidiánu potřeba kolik? 3? 6 obsidiánů. Takže mám 1, to je 4, 5, 6, tak. Já vím, mohl bych si to vzít sebou, ale trošku budu zdržovat teď to, abyste mi mohli nadávat. Poběžím jenom třikrát, čtyřikrát, třikrát. Poprvý. Po druhý. A tanky jsou skoro prázdný. A ještě naposledy. Já doufám, že Spike bude rád. Doufám, že jsem mu nevzal, jak se říká, vítr z plachet, že tohle to nechtěl točit taky. Jestli jo, tak si ho to. To nechci říct tak hnusně. Udělá znova videjko a budeme mít dva assembly table. Tak, vrátíme písek. Vykopeme ten obsidoš. Tak, obsidán jsem vykopal. Máme teda 6 obsidiánů a
diamantový kolečko, že budeme se vylít zlato, zlatý žír. Zlato bychom měli mít taky. Tam je teda potřeba 4 nebo 5, asi nejsem jistý, to je jedno. A mám tady 5 zlata. A vylijeme si zlaté kolečko. Vrhneme to sem, doufám, že se nám to nějak neslije. Zlato a iron, že to nic neudělá. Ale asi by nemělo. Tak uvidíme, se nás pozdravej. Kluci, moji zlatí, ušatý. Tak tady jsme koleso. Zlato máme rozpečené. A uvidíme, jestli nám na zbyde jeden ingot, tak je potřeba. Koukneme. Takže opravdu 4 ingoty jsou potřeba na jedno kolečko. Tak, zdraví vás je Cooper. Okidoki, závisláci. Poděkujem a pokračujem dám. Teda, negekujem, ale děkujem. Šup tam do té naší kraftící místnosti. A co nám tam ještě chybělo? Zlato, diamanty. 4, 5 diamantů. Obložíme zlaté kolečko. Máme diamantové kolečko. A. Redstone, nemáme redstone. Haha, ještě nás zdraví Milánek. Dobrý den, houbařky a houbaři. Zdraví vás já. Avea. Shift click a máme assembly table, yuppie. Assembly table. Ten zatím dáme sem. A my potřebujeme nějaký... Ono to asi bude potřebovat energy, 0 RF. Buď natáhnout tady odsaď energii, nebo jsou tady ty lasery assembly. Lasery, jo, lasery. Byl krát silikon, ježiš, tady zase obsidián. Ty elektronky, thermonic fabrikátor. A diamanty, hodně diamantů. A thermonic fabrikátor, jak se dělá thermonic fabrikátor? Thermonic fabrikátor. Ježíš Maria, co to je? Reaktor chamber, lead plate. To by nebyl takový problém. Generátor, to už je problém. Proč nejde ukázat rebatery, jak se dělá? Takhle. To by taky nemusel být až takový problém. OK, ale necháme to na další díl. Já se tady vstoupnu mezi ty moje dva výrobky. Zmáčkneme F5, abych byl mezi nima krásně vidět. Tak, dneska jsme si teda vyrobili tyhle ty dva generátory plus tenhle ten assembly table. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, tak mi dejte like. Nechte mi když tak komentář pod videem k tomu, jak co jsem se ptal na začátku, já pak aspoň uvidím, že jste to dokoukali do konce to video, že prostě víte, o čem byla řeč. Já teda neřeknu proč, ale ten, kdo to zkouknul, bude vědět. No a jestli tu nikdo nemá můj odběr, tak mi určitě dejte odběr
A já se s váma těším u dalšího dílu sám, anebo se Spikem. Se Spikem by to samozřejmě bylo lepší. Ahoj, ahoj, ahoj!